Jde to? Asi ne? Jakoby změnit... Tak jedeme. Haló? Tak jsme uvízli. Oh. So, jetzt kannst du, wenn du möchtest. Bremsenul, koukej na brzdy. Dobrý bremsenul. Zase video z krajiny už máme, ne? O, jasný. Já tě držím. Schneller Wind. Schneller. Taková jízda, tak to bylo takové zpomalení tohle. Tak, jo, jsme mi docela špatně. Jo, no, tak poprvé mám trochu strach, protože držím tady to zařízení. A já jsem dělala. A právě jsem, a jo, právě no. Hele. Zatím pohodička. Když to máš dolů, tak jedeš. A když to dám nahoru? Ano, přesně tak. Lost věc. Jaja. A čím? Time of death. Tady brzdí, ty má tady brzdíme s Lukášem. Na opač, jo, vlastně takhle, ne tam! To prý. Na druhou. Jej, brzdí! Tyhle, brzdí! Tady... Tak to je u vás, já nevím, kde mám jít! Opravdě! Prostě víc! Au, to bolelo! Srandu, ne? Ty vole. Myslím, že máme dobrý video. Se už nikdy nejedu tu.